Vlastník silnice, tedy kraj Vysočina, bude v termínu od 2. září do 2. října letošního roku rekonstruovat silnici 2/360 ulici Spojovací. Tato ulice bude po celou dobu úplně uzavřena. V souvislosti s rekonstrukcí bude od 2. do 11. září částečně uzavřena křižovatka ulic Spojovací a Znojemská. Objížďka pro osobní auta a auta, jejichž výška nepřesahuje 3 metry, povede obousměrně ulicemi Znojemská, Vaňkovo náměstí, Nádražní, Bráfova a Hrotovická. Auta s výškou nad 3 metry budou jezdit obousměrně v Třebíči po silnici 2/351 přes Dolní Vilémovice, Lipník, Ostašov a Petrůvky. Vozidla nad 7,5 tuny budou jezdit obousměrně přes Třebenice, Dalešice, Hrotovice, Račice a Jaroměřice nad Rokytnou. Od 10. září od 12.00 do 12. září do 22.00 bude úplně uzavřena silnice v ulicích Skalní a Pomezní v židovské čtvrti. Po dobu natáčení záběru budou dle potřeby vždy maximálně 5 minut uzavřeny také ulice Blahoslavová, Stíná, Leopolda Pokorného a v Mezírce. Důvodem těchto omezení je natáčení filmu Slovo režisérky a scénáristky Beaty Parkanové. V termínu od 31. srpna do 9. září bude uzavřen úsek silnice v ulici Pod Nivou z důvodu poklady kabelu nízkého napětí a výkopových prací. Uzavřený úsek bude možné objet ulicemi Horní a Hanilova.